tomu věřit, když zapomenu opomenu svoji nejmilejší svíčkovou, tak je to kozí sír. A jak si ho nejčastěji upravujete? Kozí sír vlastně se dá jíst úplně na všechny způsoby, takže já, protože vždycky jím hlavně večer, když už je všechno v klidu a já konečně mám čas, tak miluji kozí sír jíst třeba i jen tak, jenom rajče, zelenina, ale jako to je spíš taková jenom jako jednohubka.